Profesionální armádu jsme si stanovili na číslo 27 707 vojáků, které jsme nikdy nedosáhli, to číslo. A stanovili jsme si, že budeme mít 5000 aktivních záloh. To jsme číslo taky nikdy nedosáhli. Teď jsme si to číslo navýšili o neuvěřitelných 3000 a 5000 záloh a nejsem si jist, že toho jsme schopni dosáhnout. Já jsem začínal ještě za Československé lidové armády. Měla 10 pozemních divizí, 5 tankových, 5 motostřeleckých a 1 dělostřeleckou divizi. Měla 1 leteckou armádu o 2 divizích, 1 armádu PVO o 2 divizích, řadu různých ještě jednotek. A mobilizovala dalších 5 divizí. Současná armáda má 2 brigády. My jsme v mírovém stavu udělali 2 brigády a od samého začátku jsme věděli, že je to málo. My jsme 30 tanků. A teď nevím, kolik máme, asi 15 těch německých Leopardů, což je o trochu lepší než ty ruský modernizovaný 72, ale prý koupíme modernizované 2A8.